Já se jmenuji Radka Zábojová a poslední roky se poměrně intenzivně věnuju arteterapii, respektive mi ten název úplně nevyhovuje, takže jsem si vlastně proto vytvořila vlastní termín, který mám pocit, že víc vystihuje to, co chci dělat. Říkám tomu koučování s vizuální podporou, anebo jsem na začátku, když si tomu dala název Arte Coaching, nevím, jestli to je úplně jako šťastný, že to spojení těch dvou cizích slov jako úplně nesedí. A vlastně proč teda ne arteterapie, no? Já jsem vlastně k arteterapii jako takové ke škole přišla poměrně pozdě. Já jsem vlastně z těch, se kterými jsem studovala, vlastně studovala jsem v institut arteterapie a artefiletiky tady v Praze pod garantem panem Slavíkem a byla jsem z těch studujících jednoznačně nejstarší a viděla jsem, že máme dost jiný pohled vůbec jako na věci a i na tu práci, kterou jsme tam vlastně společně jako dělali. A i vlastně po těch dvou letech jsem viděla, že my jsme tam samozřejmě měli teorii, ale část i nějakou sebezkušenost a viděla jsem, že se dá s obrázky pracovat způsobem, který jsem znala jako trošku z koučování nebo z takového, z takové emoční zpětné vazby. Takže vlastně jsem viděla, že tohle to je moje cesta. To jsem měla poměrně brzo jasno. Ale vlastně byla jsem v té době sekretářka ve státní instituci. Všechny ty kolegyně vlastně už něco takového dělali a jediná jsem byla úplně jako bez zkušeností jakoby v tomhle směru. Nicméně jsem vlastně za sebou měla asi 10-15 let vlastně výtvarné práce. Nemám žádné školy, ani jsem o ně nikdy neusilovala. Ale vlastně jsem tak jako přirozeně přišla k nějakému jako svému výtvarnému výrazu. A vlastně na tu školu jsem se hlásila už s tím, že jsem věděla, že ty obrázky, co jsem kreslila, jsou pro mě jako, že mají pro mě strašně vysokou vypovídací hodnotu. Protože jak jsem je dělala těch 10-15 let, tak jsem viděla a kreslila jsem naprosto automaticky bez toho, aniž bych se zaobírala tím, co jsem moc, jako ty souvislosti jsem moc nejasně vždycky nemohla strčat do šupliku. A vlastně jsem zjistila, že když jsem se pak na ně podívala jako na dlouhou řadu, takže jsou tam nějaké souvislosti a teprve pak jsem se začala, nebo jsem začala objevovat, že ty souvislosti jsou to, tak to bylo pěkné. A to jsem viděla, že fakt má velkou sílu. Já jsem třeba zjistila, že na těch svých obrázkách, na mnohých v průběhu těch 10 let, po 15, mám namalovaný třeba puntík před obličejem. A takhle jako před pusou přímo. A nikdy jsem se tím nezabývala, jako co to je, nebo proč, co by to tak jako mohlo být. A když jsem to viděla v té celkové řadě, jsem si říkala, aha, to je něco o komunikaci, že jo. O objev veliký, ale byl můj. A tak jsem si to vlastně dávala do souvislosti, co třeba v té době jsem zažívala. Jestli mi tam ta komunikace, většinou mi ta komunikace chyběla vlastně. Nebo jsem já ji třeba nějak jako záměrně jako zavřela, nebo něco takového. Nebo jsem třeba v jednom období jsem vysloveně, si to pamatuju úplně jako chvíle u toho stolu, když jsem ty věci dělala, že třeba jsem všem postavám měla potřebu dávat čepičky, klobouky hodně na uši, jo? Takový to zacpávání uší, jako neslyšet nějaké věci a tak. A že když mi to došlo, tak to pro mě bylo velmi úlevné, protože jsem si říkala, já to tak nemusím dělat dál. Jo? Můžu vlastně, když už to vím a došlo a cítila jsem, že se to, jako, že to je můj problém v tu chvíli, takže jsem se mohla vlastně v uvozovkách svobodně rozhodnout, jestli to teda budu takhle v tom životě mít, nebo jestli se jako vyberu jinudy. Takže jako tady tohle to byla ta zkušenost. No a potom to koučování vlastně, nebo ten systém koučování mě oslovil v tom, že jsem nejsem úplně
Nechtěla jsem se prostě, když to řeknu nehezky, s těma lidma v úvozovkách babrat v tom, co bylo. Protože ono to je strašně důležité a ta introspekce je jako fakt nějaký základ. Ale často v životě jsem viděla i u sebe, že jsem třeba měla pocit, že něco je potřeba změnit rychlejc. Mm-hmm. A že ta terapeutická linka vlastně je přece jenom delší princip v čase. Když toto koučování vlastně dokázalo ty věci měnit poměrně rychle. Mm-hmm. I když stejně jako u rychlejce nic nedá nikdy, mám pocit, že stejně vlastně tam, kde to bylo potřeba, tak jsem se vrátila do nějakých těch terapeutických vod, ať už u sebe nebo se svými klienty, ale v tom okamžiku toho stresu, tak vlastně v tomto koučování pro mě bylo přínosnější v tu chvíli, mm-hmm. ten efekt. No a takže proto já jsem se vydala touhle cestou a vlastně teďka zpětně se mi to teď vrací v takovém jako velkém obloučku. Já jsem skončila školu 2010, tak nějak, takže nějakých 6 let. A já jsem vlastně hned už na té škole, oni nám říkali, když chcete a máte pocit, že jako to půjde, tak běžte ty věci zkoušet hned. Nemá smysl čekat, až vlastně dokončíte mm-hmm. něco, protože to je o tom opravdu té praxi. Takže já jsem, naštěstí jsem měla tu možnost, takže jsem fakt tak jako postupně do toho vplula. A teď poslední 3 roky jsem se věnovala teda ne koučování a ART terapii s lidmi s autismem, s dospělými klienty s autismem, což pro mě bylo velmi překvapivé, že něco takového vlastně umím, protože já jsem se vlastně 20 let vyhýbala práci v sociálních službách a vůbec jako práci s mentálně postiženými klienty. Mě to vždycky přišlo strašně jednoduché a říkala jsem si, no tak to prostě, když je to jednoduché, to přece nebudu dělat. Dneska, když se o to dívám, to je prostě blbost jak braky, ale tak jsem to měla. A poměrně záhy vlastně mě začaly kolegyně říkat, to by to tak jde, jak to děláš. A já jsem vlastně pochopila, že to je tím, že už mám v sobě nějak trošku jako poklizeno, takže mě vlastně ten klient s autismem, který třeba je, já nevím, jako hodně těžký na komunikaci, tak mě vlastně nerozhodí, nechává mě ve vnitřním klidu. Takže jsem pochopila, že to je jenom tady o tom, v podstatě žádný jiný klíč já tam nevidím. Takže já jsem, tohle mě jako hodně bavilo a baví mě to pořád ještě, ale bylo to úplně, se mi otevřely nové dveře, to bylo moc hezké. A vlastně teď se možná tak jako dostanu k tomu svému příběhu, který pro mě byl takový docela překvapení, protože já jsem tenkrát nastoupila v organizaci, která nově zřizovala vlastně pro tenhle ten typ postižení sociální službu. A to bylo, jako fakt musím říct zpětně, moc hezké období, protože tím, jak se to vlastně budovalo na zelené louce, tak já jsem člověk hodně improvizace, takže to mě jako bavilo. A myslím, že jsem měla v poměrně velmi krátké době velmi dobré výsledky s těmi klienty a dokázala jsem je odprezentovat a dokázala jsem je dát do souvislostí a dokázala jsem pro rodiče, myslím si, nebo aspoň tak, jak jsem od ní dostávala potom zpětnou vazbu, tak jsem vlastně dokázala těm rodičům zprostředkovat třeba jiný pohled na to její dítě, což mi přišlo, že je strašně důležité, protože sama jsem rodič a vím, že to je strašně hezký. A takže já jsem takhle jako žila ty začátky a postupně jsem pochopila, že autismus je pro mě výzva velká a že jsem vlastně vracím k tomu původnímu, že teda v sociálních službách ne, ale tady tahle ta cílová skupina fakt je úplně pro mě jako zajímavá, protože jsem najednou viděla, že tam můžu uplatnit všechno, co umím za celých těch 20 let předtím. A to mě jako hodně bavilo, hodně mě to naplňovalo. A jak jsem studovala, čím víc jsem studovala, co to autismus je a co vlastně potřebuje, tak tím víc jsem viděla, že v
té organizaci bychom mohli tu službu poskytovat na mnohem lepší úrovni. A tehdy vlastně jsem začala narážet trošku, protože naše vedení už vlastně mělo za sebou zkušenosti z podobných služeb v jiných městech a měli pocit, že my jsme stejní. Ale je fakt, že my jsme vlastně začínali s těmi klienty, kteří měli autismus, a ti klienti s čistě mentálním postižením, těch tam bylo míň. A ta práce vypadala úplně jinak, než tak, jak ji znám ze zařízení, kde právě jsou lidi jenom s mentálním postižením, nebo je tam vlastně v menšině ta skupina lidí s autismem. A já jsem vlastně začala dostávat do rozporu mezi tou každodenní realitou a tím, co jsem viděla, že můžeme poskytnout. A to byla jakoby jedna linka. A druhá linka byla, že jsem viděla, že naše paní ředitelka si za vedoucí vybírá slečny, které v podstatě si myslím, že naprosto instinktivně si vybírala typy, které viděla, že může nějakým způsobem tak jako lehce zvládnout. Mm-hmm. A protože jsem vlastně ty slečny zažila celkem tři, a teď vlastně čtvrtou. A každou v roli arteterapeutky? Ne, to byly vlastně slečny, které... Já jsem tam byla v roli arteterapeuta, to jsem si skutečně jako pracovníka v sociálních službách, a k tomu jsem měla v náplni práci, že teda můžu dělat arteterapii, respektive já jsem si o to sama zažádala, oni mi v tomto vyhověli, což pro mě bylo velké překvapení. Asi po roce, když mi dávali novou smlouvu, tak mi opravdu dali smlouvu jako na arteterapii. A já jsem... Takže ale toto teď mluvím vlastně o slečnách, které dělali vedoucí v tom našem zařízení. A to byly ty typy, které si ta paní ředitelka vybírala skutečně s tady takovým jako nevědomým, si myslím já, záměrem. A proč o tom mluvím vlastně, že já jsem viděla, jak postupně všechny ty slečny jakoby přebírali její způsob komunikace, její i pohled na ty služby a tak, a vlastně jsem pochopila, že to je něco, co já nezměním. To není jenom můj pohled, to je pohled vlastně všech odborníků, kteří pracují s lidmi s autismem, kteří říkají, že vždycky se má přizpůsobit služba tomu klientovi, a nikoli v klient té služby, protože u téhle cílové skupiny to prostě jinak nejde. A mají to přímo v diagnóze. A tak to bylo pro mě jako velmi stresující. Takže jsem vlastně, já jsem vždycky v tom zařízení pracovala třeba na 2-3 dny jenom. A pro mě to bylo jako fajn v tom, že jsem pořád do té práce chodila ráda. Já jsem si ještě mohla vydělat někde jinde, takže pro mě to bylo, já jsem tam skutečně chodila ráda. I s tím, že jsem vlastně mohla přinášet ty nové věci zvenčí a tak dále a tak dále. Ale pochopila jsem, že to prostě není dlouhodobě udržitelné. Že vždycky přijde ta restrikce ze zhora, nebo ten pohled ze zhora, že je natolik infekční, že to vždycky dopadne stejně. Prostě. Mm-hmm. Vždycky ty slečny jakoby vyměknou, nebo jak bych to řekla. No. Vzhledem k ředitelce. Ředitelce. Ale já se vám dobře rozumím, jenom si to uvěřím, to znamená, že vy byste to méně viděla v tom režimu, který asi ta instituce sleduje víc, jako udržet tam nějaký režim, nějaký řád. A více byste sázela na to působení jako tým, jo? To znamená jakési jednak sladění. Jednak jako tým, to určitě. A jednak to se tam už začalo dít, jako, jo? To už pochopili, že vlastně to vždycky musí být týmová práce. Akorát pořád ještě se ocitají v jednom pytli lidi s autismem a lidi s mentálním postižením. Občas se tam objeví někdo, kdo tam vůbec nepatří třeba. A pak, když zjišťujeme, že ten člověk tam fakt nepatří, což vlastně v té skupině fakt dělá velkou rotiku. Jo. Tam třeba se objevila paní, která měla schizofrenii, a to skutečně ten kolektiv těch klientů, ale i nás jako pracovníků naprosto rozložilo, protože jsme s ní neuměli pracovat, nevěděli jsme jak. Ona tam byla sama s tímhletím typem postižení, pro nás to bylo strašně náročné. Když se to dneska podívám zpětně, tak mi to připadá úplně jako absurdní, jo. Protože já, když jsem pak nad tím přemýšlela, tak to bylo nějakých, já už si to moc nepomohlo, 5 typů komunikace jsme tam museli vlastně během těch 8 hodin
neustále takhle jako rychle překlikávat, což mm-hmm. bylo, tak jsme si pamatuju, jak jsme s kolegyněma si říkali, že chodíme fakt domů unavené, úplně, mm-hmm. úplně. A čím říkáte typy komunikace? To byla komunikace s člověkem s mentálním postižením. Zároveň s lidma s poruchou autistického spektra, která je úplně jiná. Mm-hmm. Zároveň s tou paní, která měla tu schizofrenii, takže s člověkem s psychiatrickým onemocněním. Zároveň jsme my museli komunikovat nebo potřebovali komunikovat mm-hmm. mezi sebou jako kolegyně a zároveň jsme museli komunikovat s vedením. A to prostě bylo v tu chvíli tak strašně roztříštěné, že skutečně třeba mm-hmm. pro mě to bylo úplně vyčerpávající. Já jsem asi po po roce a půl, po dvou letech tak nějak, tak jsem cítila, že vlastně chodím strašně unavená a myslím si, že jsem si tenkrát sáhla na ten únavový syndrom tak jako hodně, protože fakt mě to bavilo, tak já mm-hmm. jsem do toho klasika prostě šla úplně mm-hmm. jako se vším všudy a naštěstí se mi to tenkrát podařilo, nebo naštěstí se to tak jako všechno sešlo. Se mi to tenkrát podařilo spojit s tím, že už asi 3 roky lékaři na mě naléhali, že musím na nějakou operaci, takže já jsem vlastně využila ty příležitosti, jakoby mm-hmm. šla jsem na tu operaci, odpočinula jsem si, zjistila jsem, že tam ještě pořád mám nitky, které mě baví a které jsou pro mě důležité, takže jsem se tam vrátila vlastně s takovou jako novou nadějí a s novou chutí, i když už teda byla kousek níž. Mm-hmm. A vlastně po těch 2 letech, jo, po 2 letech jsem měla sepisovat, a takhle, já jsem vlastně pořád, ale celou tu dobu říkala, já si myslím, že pro klienty musíme dělat toto, já si myslím, že bychom měli víc komunikovat s rodiči, já si myslím, že bychom se všichni měli vzdělávat v téhleté cílové skupině, která je nejtěžší v sociálních službách a proto s nimi nikdo nechce pracovat a my jich tady máme spoustu a budeme je mít vždycky. A vlastně pořád jsem lobovala za to, aby se děly změny, které se velmi, velmi, velmi pomalu ale děly. Takže já pořád jsem si říká, jo, to bude dobrý, to bude dobrý. Nicméně pak se stalo, vlastně po těch 2 letech, se stalo, že se ta služba měla rozšiřovat o bydlení. Mm-hmm. A já jsem věděla, že to bydlení musí mít nějaký parametry, aby to fungovalo. Mm-hmm. A věděla jsem, že to vedení, to hlavní vedení, že o to musíme přesvědčit, že oni to neudělají sami od sebe, mm-hmm. což chápu, jsou to svým způsobem manažeři. Takže jsem prostě opravdu ředitelce nabízela zprava, zleva, co všechno vidím, jaký vidím souvislosti, co by bylo dobré udělat, že třeba pro komunikaci té rodiny, toho člověka, který má problémy s komunikací, co všechno vlastně se tam dá pro ně udělat. Jak by mělo vypadat to přijímací řízení pro toho člověka, protože když jde do služby, která je bydlením a předpokládá se, že tam teda minimálně stráví několik let, takže bude strašně těžké vlastně najít k sobě ty jedince, kteří si sednou. Že jo? To mm-hmm. musí být nějaká skupina, která bude fungovat plus minus. A ta to fakt neslyšela, neslyšela vůbec. Nicméně ještě mám takový pocit, jako že mě trošku jako vytunelovali. Protože když jsem ještě byla na té nemocenské, tak já jsem se s ní potkala a tenkrát omylem, teda pořád věřím tomu, že omylem, vyšlo, že vlastně se otvírá bydlení pro lidi s agresí. Mm-hmm. A já jsem mi říkala, no, tady tohle to jako vyšlo v novinách, to je ale úplně jako jiná páka, to mluvíme úplně o něčem jiném. To ona říká, ne, to je omyl, což může se stát. A já jsem na následky toho řekla, říkala jsem jí vlastně o tom, že je nutné vytvořit pozici pro člověka, který bude takovým styčným důstojníkem té komunikace mezi rodiči, službou, školou a odborníky. Mm-hmm. A což je něco, co vlastně u autismu se všichni o to snaží. Moc se to nedaří, ale všichni se o to opravdu snaží. A ona řekla jasně a pošlete mi to. A já jsem, jak se to na té
nemocenské, tak v té době zrovna tam nastoupila další paní vedoucí, která mě byla velmi sympatická, vypadala, že bude jako fungovat dobře. Viděli jsme se jenom párkrát a já, když jsem té ředitelce slíbila, že jí napíšu vlastně projekt toho komunikačního styčného důstojníka, nebo jak to nazvat, jako koordinátora komunikace, já jsem tomu tenkrát říkala, tak když už jsem ho měla napsaný, psala jsem ho o své nemocenské, stalo mi to asi 3 dny života, protože jsem fakt to jakože psala. Ona říká, pošlete mi do pondělka, já jsem si říkala, no jasně. A pak mi došlo, že vlastně by to ode mě nebylo fér, kdybych vlastně o takové věci neřekla té paní vedoucí, která tam nastoupila, s kterou jsme se viděli jenom párkrát. Takže já jsem jí to poslala v mailu, vysvětlila jsem jí tam tu situaci. A vysvětlila jsem, že by bylo fajn, kdyby se na to podívala, řekla si, co si o tom myslí, že vlastně ona je vedoucí toho zařízení a že pokud jí to bude připadat smysluplné, takže jako by to bylo smysluplné i jako poslat dál. No a nebyla tohle to už záležitost paní ředitelky, to vysvětlení? Asi možná byla, možná jsem já tenkrát udělala chybu. Nicméně já jsem vlastně si říkala, nechtěla jsem dělat možná takovýto zákulisní, jako že bych ji obcházela, jo, určitě ne. A takže jsem to poslala tady týhletý paní vedoucí. No a stalo se, že paní vedoucí mě volala, to jsem mi poslala do mailu, a že paní vedoucí mě volala, že jí volala paní ředitelka a že to chtěla poslat. A já jsem si říkala, sakra, jak to ta paní ředitelka ví, že to ta vedoucí má v mailu. A tak jsem pochopila, že nám tak jako koukají do mailu. Pak jsem se vlastně dívala i jak máme třeba standardy v organizaci a pochopila jsem, že vlastně to nikdo neřeší a že fakt vše, ona má všechny naše hesla jako v našim sice pracovním mailům, ale je to, v té době to bylo takové neošetřené. A teď už si to ošetřili, teď už pochopili, jako, že to není tak úplně jednoduché. Nicméně si to ošetřili tak jako jednostranně teda z mého pohledu, protože jako chápu, že zaměstnavatel má právo podívat se do mailu, protože se může stát cokoliv. Nicméně se domnívám, že v rámci slušnosti by bylo fajn, kdyby ten zaměstnavatel, když něco takového udělá, řekl zpětně. Ale podíval jsem se do mailu, vzal jsem si tohle a tohle a z mýho pohledu není problém. Tak to se tady jako, to třeba není ani doteď v těch standardech, že vlastně by předem, nebo předem. No, ono se může stát, že jo, tak jako vás přijede šalina a oni to musí jako nějak řešit. Tak to jsem chápala. To už to nemá komu říct. To už to pak nemá komu říct. No. Takže to se to jako cítila, že to jako není úplně dobrý. No a když jsem se vrátila z té nemocenské, tak za pár měsíců na to se obnovovaly smlouvy. A paní ředitelka si mě zavolala ještě s kolegyní jednou mojí. A říkala jako výborný, fakt, všichni si vás chválej, jako já jsem moc ráda, že vás tady mám a jste úžasná. A takový jako bla, bla, bla. Ale, ale vlastně víte, no však vy víte. A tak já bych vám dala tu smlouvu, bych ji prodloužila jenom o 3 měsíce. A já jsem si říkala, aha, tak to je de facto padák, že jo? Ale zároveň jsem si uvědomovala, že jednak to není úplně košer, co se týče pracovně právních vztahů. A věděla jsem, vlastně měla jsem to potvrzený lidma z oboru, i zpráva, i ze sociálních služeb, že to prostě není dobře. Ale neměla jsem chuť se hádat vůbec. Ani se nějak jako bojovat nebo tak. A jediné, co jsem tenkrát cítila, že vlastně když já v tuhle chvíli couvnu, takže tam po mně zůstane takový divný puch, že vlastně kdo tady něco chce v té organizaci, a kdo poukazuje na nějaké souvislosti, takže prostě bude smlouva prodloužena o 3 měsíce pouze. A tak vycepovaná se zlatého koučování jsem tenkrát řekla, že jako jasně, že chápu, že možná se jako v některých věcech jako rozcházíme, ale že vlastně i vzhledem k tomu, že tady ta nová paní vedoucí, takže já bych byla ráda, kdyby oni mi napsali, co jim vlastně na mě nevyhovuje. Jak to má vypadat za 3 měsíce? Aby jsme se za 3 měsíce mohli potkat a říct si, jestli jsem to splnila nebo nesplnila. No, tak to byla informace, která prostě z
způsobila, že za 2 hodiny na to už jsme sepisovali klasickou smlouvu na rok, zase další. Tak to jsem pochopila, že jsem narazila na nějaké křehké místo. A teď nevím, jestli to bylo souběžně nebo chvilku poté, že se vlastně v tom stacionáři vyměnila vedoucí. A protože jsem tu vedoucí znala, protože jsem ji měla několik dlouhých báječných měsíců jako kolegyni s klientama, tak jsem si říkala, jo, tak to je fajn, tak teď prostě nastane ten dobrý vítr a už já si tady budu chodit jenom kreslit s klientama a budeme tady fajn. A to se úplně nestalo, k mému velkému překvapení, protože si myslím, že ten tlak na tu slečnu novou vedoucí je tak velký, že ona jako osobnostně to vlastně ani moc nemá nástroje na to ustát v tuhle chvíli, jo? Protože je to slečna, která je kolem 30 a je velmi, myslím si, že je velmi ambiciozní a skutečně tam dotáhla spoustu věcí do konce a udělala spoustu skvělých manažerských kroků. Nicméně takový ten, zase musím použít to slovo ethos, jak se zachází s kolegy, se zaměstnanci, ten převrala bohužel od toho vedení. Takže tam jako to, že to bylo vůči mně, to bylo pro mě jako osobně překvapení, ale já jsem si všimla, že se to děje i vlastně vůči jiným kolegyním. A nejdřív jsem si říkala, no tak mám mi to říkat, pak jsem pochopila, že vlastně ona mě možná cítí jako konkurenci, což jsem zase já nechtěla, já skutečně nemám jako manažerské ambice žádné, tak jsem vlastně vycouvala ze všech činností, nebo tam, kde jsem měla pocit, že bych jí mohla v něčem jako překážet, tak jsem fakt ze všeho vycouvala. Mlčela jsem i k věcem, kterým bych asi dřív nemlčela. A no, dopadlo to tak, že už teďka musím skutečně zvednout kotvy, protože myslím si, že ta slečna to velmi dobře cítí, její tělo to 100% cítí, je pořád nemocná a je to takový jako... Je to pro ní těžký, je to pro ní zátěž. Ale prostě ten tlak z toho vedení je tak velký a ona chce tak strašně uspět a tak ustát, že vlastně moc nemá jako manevrovací prostor. No. A je to taky tím, si uvědomuju, že ten kolektiv, který se tam sešel na tu práci, je fakt skvělý. V tom smyslu, jako, že chtějí s těma klientama pracovat. Moc hezky vlastně jsou to většinou vysokoškoláci z 90%. Vzdělaní v oboru, takový jako nadšení, kteří fakt pracují hezky. Já mám srovnání i z jiných zařízení. A to, co tam ale fakt jediný se děje, že vlastně oni nedostávají podporu jako tým, nedostávají dostatečné množství supervizí, odpočinku, zpětné vazby, prostoru na to, aby vlastně o těch klientech si mohli oni mezi sebou kontaktně povídat, protože něco jiného je dokument v počítači a něco jiného je předat si tu informaci naživo, to je můj osobní názor. A to, co tady vidím, je, že vlastně to, co je paradoxně handicapem tohohle týmu, je, že jim je všem kolem té 30. A vlastně jim chybí z velké části, jim chybí ten zážitek rodičovské odpovědnosti. A přestože fakt nemůžu říct jediný křivý slovo, fakt se snaží, ale to je něco, co se tam nedá jako odestát. Jo. Tam je vlastně ty kolegyně, které měly děti, tak ty odešly, ty to nějak jako úplně říkali, že to taky pro ně cítili, že tam úplně nepatří. Přestože to byla fakt skvělá odbornice, musím říct, ta slečna, která, nebo ta paní mladá, která odešla. Protože co je možné považovat za vyšší odbornost, než když ta maminka měla doma dceru s autismem. Takže vlastně, a ještě navíc v tom měla i vzdělání, a ještě navíc byla velmi, nevím, jak to nazvat, no byla schopná prostě introspekce. Jo, byla schopná vlastně o tom přemýšlet, co se děje a tak. Takže fakt si myslím, že velmi, velmi perspektivně kvalitní pracovník. A to prostě nedala tam. No. A kam šla?
šla do jiného zařízení, kde dostala podstatně možnost uplatnit tady všechny tyhle ty věci. Dělá vlastně metodika pro lidi s autismem ve velkém zařízení jinde. Nebo by jednoduše vyměnit paní ředitelku? Stopro. Nelze. Podle stanov nelze. Udělala to prostě tak, že je neodvolatelná. Jaká rada? Jste jako občanské sdružení? Jste občanské sdružení a vlastně, když jsem se dívala, koho si dala do těch rad, tak neznám ty lidi osobně, ale podle toho, že mají stejný jména, tak bych řekla, že to budou manžele nebo sourozenci a ti nikdy nebudou mít jiný názor než jednotný. A v té správní radě tam si vlastně dala lidi, které zároveň zaměstnává a dlouhodobě zná. A tak jak jsem ty lidi poznala, tak, nebo toho jednoho člověka poznala, tak mě to vůbec nenaplňuje tím, že by se tam cokoliv změnilo. To s tou paní ředitelkou, to je staré asi rok, roka půl. No a to s tou novou paní vedoucí, to je teď úplně aktuální, no. Teďka vlastně tenhle měsíc tam končit. Prosím? No, s tím zvednutím kotvy? Zvednutí kotvy se stane teď tenhle od května. Končí vám smlouva? Ne, já jsem se rozhodla, že sama. Já jsem vlastně odešla z té jedné služby, kde jsem byla jako na hlavní pracovní poměr. Myslím, že docela dobrým ukazatelem bylo, že ačkoliv jsem se ucházela protože to jsou vlastně dvě různé služby, to bydlení a ta služba sociální. Takže já jsem se pak ucházela o tu službu v tom bydlení, to mě zajímalo, jak to funguje a i vlastně jsem jako chtěla hodně ten individuální kontakt, což tam je. A myslím, že hodně vypovídá o tom, že mě vlastně nikdy nenabídli ten hlavní pracovní poměr. Přestože se tam neustále takhle cirkulují lidi, tak vlastně nikdy. A já jsem se nejdříve o to ucházela, pak jsem pochopila, že vlastně se sice můžu ucházet, ale moc na to nechci slyšet. Tak jsem si řekla, tak jako škoda, ale vlastně mi to velmi otevřelo možnosti jinde. Takže vlastně tady tohleto způsobilo v konečném důsledku během dvou let, asi kdy ty holky vždycky byly v tom stresu, že zase přijede a zase se bude uklízet, tak to samozřejmě nebyl žádný úklid, to byla schovávačka, jsem to pak tomu říkala. Protože, jsem si říkala, no to je něco, co tady úplně devalvuje tu práci, protože když já něco s těma klientama začnu pracovat a musím neustále jako se kontrolovat, jestli mě někde něco nekápne, zvlášť lidi, kteří mají prostě špatnou jemnou motoriku, hrubou motoriku, prostě to je úplně absurdní. Jednak to potlačuje naprosto tvůrčího ducha, jako což je vlastně něco, co my jsme strašně u těch klientů chtěli vybudit, nebo chceme, že jo. Tak to bylo taky jako legrační a pak vlastně mě to strašně stresovalo, protože kolegyně v dobré víře, že přijede paní ředitelka, vždycky uklidili a já jsem přišla do práce a nic nebylo tam, kde včera, jo. Takže to pro mě bylo, jak jsme postupně vymakali systém, prostě popisek a tak stejně to nefunguje, prostě život je jiný, jo. Takže to mně přišlo, že je vlastně fakt vysloveně její nezralost, že si takhle jako potřebuje vždycky ten stres, který ona má jako manažer, trošku vypustit. I neznalost asi té problematiky, ne, autismu? Ona teprve teďka objevuje to, co my už prostě víme rok, ona dva. Sídlí někde jinde, jo? Takže ona sídlí jinde, takže ona vlastně fakt přichází jako na návštěvu. Jako kontrola. No. Dobře, Radko, pojďme k tomu obsahu. To znamená, vy jste pracovala už s klienty potom, asi ty techniky. Jako s autistickými klienty. Jestli trošku popíšete, v čem to bylo. To bylo hezké. No, to ono je strašně jednoduché. To ono je nechat je žít a koukat se, jak žijou. A oni nám potom umožní, aby jsme se toho chvilku zúčastnili. To je úplně celý. Ale zajímá mě to dobře, ta arteterapie je trošku o ten proces té tvorby, že jo? Jo. Aha. No právě, oni někteří, samozřejmě, jako jsou lidi s autismem, který na pastelky nenalákávají, nikdy bych se rozkrájela, to je mi jasné, ale ti se, kterými se to daří. Na něco, vždycky se dá někdo na něco utáhnout, stopro. I kdyby to mělo být v nejhorším případě bonbon, tak jako vždycky. Ale jako to mě bavilo s to malování, no. To fakt vlastně, musím říct, že úplně asi nejradši mám takovou jednu slečnu, protože já teďka vlastně, jak jsem to zařízení opustila, tak jsem dostala příležitost pracovat v ateliéru, který pracuje s mentálně postiženými, psychiatrickými a autisty teďka nově. Takže jsem tu slečnu stála za sebou do toho ateliéru a
taková slečna, která vlastně, když jsme se potkali poprvé asi před těma 4 rokama, tak vlastně ji přivedli do toho zařízení a ona fakt jako nebyla dobře z toho naladěná. A tak jako trošku jako i tou hlavou do té zdi, tak jako sice opatrně, ale fakt se jí to nelíbilo. A teď jako vlastně zpětně, když se na to dívám, tak se zlobím na to, že my jsme nedostali metodicky, už tenkrát, žádný vstupy k tomu klientovi. Oni prostě jednoho dne přivedli tečka. A my jsme měli jenom nějaký stupidní dotazník o tom, jestli ten klient má nebo nemá klešťový ucho a podobné nesmysly, které nám byly na nic. Tak nás hodili do vody tenkrát úplně, jako myslím si, že pro mě byl autismus objev, ale pro sociální služby myslím, že už by to mělo být etablovaný téma, jo, tenkrát. Ale nicméně, zvládli jsme to a ta slečna třeba zrovna jako komunikuje hodně nepřiléhavě, takže má jako svoje takové repetice, ve kterých jako se točí. A občas tam jako bleskne do toho ta věc, jako která sedí. No a tak, když začínala to kreslení a vůbec ten pobyt v tom zařízení, tak ta měla svoje z domu přinesený, namalovaný obrázky od rodičů nebo vytištěný a celý hodiny seděla a vlastně jenom vybarvovala bez nějakého moc velkého tvůrčího přístupu. A většinou ty papíry končily tak, že byly úplně celé vlastně důrch začerněné a ani nešla jako po těch linkách. Prostě jenom to začerněla celý. No a to dneska máme skvělý obrazy. Vlastně a pochopila, že to je nějaká možnost se vyjádřit a povídáme si o tom a já myslím, že třeba za velký úspěch já považuji, když jsme poprvé nakreslili kolečko, ona vlastně jak byla v tom najfru, tak to, že musela zpomalit a respektovat nějakou instrukci a ještě vlastně opakovaně, tak to, jako, to byla velká výhra. A myslím, že to byla i jako výhra v té komunikaci, že vlastně něco takového vlastně jsme spolu potom dokázali jako projít tenhle proces. A samozřejmě ona ví, že když tam jako nejsem, takže ona může ty kolem jako ukecat, aby to jako jí nakreslili nebo vytiskli. A já si říkám, no ale jako jo, ale šetřete tím, protože ona už to umí sama. Naučte se vlastně ten způsob komunikace s ní tak, aby vlastně ona to dělala sama. Abyste z toho měli radost, ale v obě strany. Ona to fakt pozná, když vy z toho máte radost jako, anebo když to procesu se s ní. Protože ona je velmi precizní, třeba jako poplést rulák a tričko nelze, nebo aj tenisky a botasky, to ona všechno jako velmi přesně rozlišuje. Stejně tak rozlišuje samozřejmě šedou a hnědou třeba. Takže já, když jsem chtěla šetřit barvama, říká, hej, tak tohle bude dobrá, ne, to je ta hnědá. Říkám, to je jirá, to je šedá, to je šedá, to je šedá. Až jsem prostě to skutečně, až to byla ta šedá, tak jsme mohli začít pracovat. A vlastně takhle to zní jako úsměvně, ale to, co my tam budujeme, je ten vztah důvěrný, že ona ví, že v některých věcech se na sebe může, nebo na mě může spolehnout, že vlastně, když ona řekne, že šedá, tak já prostě udělám všechno pro to, aby to byla šedá a že vlastně je to, tohle je ten vztah, takhle se to buduje ten vztah, že vlastně toho druhého beru vážně. To mě vždycky na těch příručkách připadá hrozně legrační, jak tam je napsaný, že si vybudujeme tu důvěru a jak to uděláme. Nebo u těch psychologů, že se zapálí ty svíčky a už je to tady. Jako. A přitom všichni víme, že to tak není. Jo. Takže to jako. A toto vlastně, já jsem potom na tohle téma i z nějaké kurzy se pokoušela vlastně pro sociální služby sestavit, tak něco se nám povedlo, tak uvidíme, jestli se to jako povede dát víc do světa, aby vlastně přesně jako na principu technik, které v těch sociálních službách dělají každý den. Všichni tam mají pastelky, všichni mají vodovky, všichni mají papír, ale vlastně nevyužívají vůbec potenciál těchto prostředků k tomu, aby s tím klientem skutečně byli. I kdyby to měly být 3 minuty za dopoledne, tak jsem s ním tady a teď a on to fakt pozná. No, co se nemluvá. Co pozná? Já si myslím, že pozná, že jsme tam s ním, že není sám chviličku. Jo? Že vlastně třeba tato, konkrétně tato slečna podstatně víc v jednom období komunikovala přiléhavě. Fakt si s náma povídala. Odpovídala naše otázky. My jsme se mohli dozvědět něco o tom, co ona
opravdu chce třeba. Mm-hmm. Nebo co v tu chvíli vlastně jsme dělali. A najednou to bylo úplně kouzlo, protože z člověka, který mluvil jenom v útržcích seriálů, najednou zjistíte, že si třeba 4 hodiny s ní povídáte o něčem, co je venku, nebo o tom, co ona si sní, nebo něco takového, tak to byl velký objev. A je to o tom mít rád? Jako, jako mít rád toho klienta, myslíte? Nebo jako, proč jsi mluvil o těch akceptanci a respektu a empatii a tak dále, ale to mít rád je takové asi komplexnější. No, mít rád, já bych to tak nenazvala. Asi budu zapadoucha v sociálních službách, ale já bych to tak úplně nenazvala, protože mám často pocit, že se za to mít rád schovává něco úplně jiného. No, že často to vidím v sociálních službách, že vlastně lidi přicházejí s takovou, jako s tím otevřeným srdcem velkým, ale vlastně si neuvědomují, že na druhé straně, já jsem třeba pracovala v zařízení, kde byli dospělí, takže si neuvědomují, že na druhé straně je dospělý člověk s nějakým svým životním příběhem a že já mu prostě nemám právo tlačit svůj příběh. No, že prostě já si myslím, že je to správně takhle, tak to budeme dělat takhle, i kdybych tě u toho měla zmasakrovat. Jo? Já chci tvoje dobro. Čím? Já chci tvoje dobro. No, to a jak byste to nazvala, nebo jak byste to popsala? Co to je? Už mi napadá asi nějaký strašně velký slova jenom. Mně to připadá, že to je takový jako zážitek nějaký celosti. S tím klientem vlastně on, jako docela často, to právě mi taky radních baví do těch autistech, že já myslím, že oni jsou vlastně na světě jako naše výzva. Že třeba se mi stalo, co se na to nedávno vzpomněla zase, že jsem pracovala s takovým mladým mužem, který, když jako nebyl v pohodě, tak začal vlastně překračovat jako intimní zónu a začal takhle něco na opravdu do očí prostě takhle a teď vlastně jel ty svoje repetice a vlastně to bylo velmi agresivní. A já se s ním pracovala 2 roky a nikdy mě to nerozhodilo. A pak se to jednou stalo a já jsem říkala, jejda, co se to děje? A věděla jsem, že to není v něm, protože on se chová ty 2 roky stejně. Ale že to je můj problém, že já prostě něco v tu chvíli řeším, co on mi ukazuje, co on mi zobrazuje. Takže to bylo úplně krásný, protože třeba já jsem si říkala, no tak co on mi ukazuje, co o čem to je? A vlastně mi došlo, no jasně, on jde tvrdě za svým. On vlastně něco potřebuje a on prostě nedá pokoj, dokud to nedostane. A já jsem si říkala, aha, a proč mi to tak jako rozhodilo? A zjistila jsem, že já jsem odbočila z té svojí cesty. Že vlastně já taky něco chci a vlastně na něm vidím, jak on si zatím jde a já jak jdu někam úplně prostě beru roha. Tak to byla velká výzva. Si říkala, no. Jo, a vlastně v okamžiku, kdy jsem to jako rozlouskla, tak zase jsem s ním mohla jako pracovat. A vlastně jsem jakoby z mýho pohledu jsem znovu nabyla ty pracovní kompetence, jo, který vlastně tím, že bych se tím nezabývala a říkala bych těm kolegyním, hele, s tím byla, já teďka nemůžu, což by byla ta lepší varianta, kdybych to říkala, než že by to jako poznali klienti nebo to, ale že bych vlastně fakt ztratila tu svoji kompetenci s tím člověkem pracovat a já jsem s ním chtěla pracovat, jo, takže. Tak já to mám s těmi autistama. Mluvíte o těch obrázcích? No, to jsou lidi, kteří nejsou schopní právě toho psychického procesu hlubšího. Takže samozřejmě si s nima povídám o těch obrázcích, ale taky si povídám o těch obrázcích s rodiči, což si myslím, že je taky důležitý. A tady to je trošku jinak. No. Tady si myslím, že oni velmi dobře poznají chválu a chválu, takovou tu chválu, která je bezbřehá a vlastně na všechno a za všechno. Anebo opravdu je tam ten kousek toho sdílení, že teda fakt to tady oceníte, že to se jako povedlo, anebo si pak můžete dovolit i říct, že se něco nepovedlo.
Vždycky jedna klientka mi říká, bude kritika. Mm-hmm. Jo, že vlastně, a oni nemají rádi kritiku, třeba mm-hmm. tady ta slečna hodně nemá ráda kritiku, ale vlastně tím, že jsme to položili trošku jako na tu jinou rovinu a měla se mnou moc krát zkušenost toho, že opravdu jako jsem viděla ty pokroky a ona je intelektuálně natolik schopná, že je dokázala ocenit, že je viděla, mm-hmm. tak jsem si mohla dovolit ty trošku jako kritiky, no. Tak to bylo mm-hmm. hezky. Jaký je Radkova osud těch obrázků potom, nebo jak to končí potom? No, to je další velká kapitola, protože já jsem samozřejmě po 10 měsících, co jsem takhle pracovala, tak jsme udělali výstavu. Já jsem ji tenkrát udělala se vším všudy v hezkém prostředí, s katalogem, za velkého vypětí a to, že jsem nedostala žádnou, jako jasně pochvalu, takovou tu, co jsem jí úplně nevěřila. Takovou tu. Tu sdílenou. No právě si myslím, že nevím, no já jsem, nejsem, ne, aspoň jo, jsem ji nebyla dostala. Schopná, nebylo to upřímný z mojí strany, teda jsem cítila, že to není úplně upřímný. Ale já jsem vlastně příznivcem toho, aby opravdu ti lidi ukazovali, co umí. Ne to, co umí pracovník, nebo to, co vlastně za ně někdo nějak, jo. A takže já jsem byla ráda, že jsme to mohli takhle odprezentovat a pak právě přišla paní ředitelka s tím, jak je to úžasné a že teda za rok uděláme velkou výstavu v Brně v takových docela prostorách, který ona považovala za hezký. A já jsem pořád, a teď říkala, bude to ve spolupráci s těma, tak já, protože Brno je malé, že jo, takže já jsem věděla samozřejmě s kým, i ti lidi to věděli s kým, ale pořád nepřicházel ten popud ze zhora, tak začneme tehdy a tehdy a bude to vypadat tak a tak. Takže nakonec to upadlo, takže výstava se uskutečnila. Já jsem na ní mohla vymyslet název, namalovat všechny obrázky, nainstalovat to, napsat tomu soupisku, všechny je ocenit. Ale vlastně tak trochu tam nějak úplně jsem se u toho ztratila v překladu. A třeba když se ty obrázky prodaly, tak jsem se ani nedozvěděla za kolik, komu. Nebyla to vůbec ta zpětná vazba. Jako, já už jsem byla tenkrát tak jako rozladěná, já jsem říkala, už prostě nemám chuť se pořád do kolečka ptát. A jak to je a co? A to jsem si říkala, že je fakt snad trochu slušnost to říct, tady tyhle, jako tyhle souvislosti. Už jsem byla jako otrávená tenkrát. Ne? A i určitě se to musí nějak doložit, ne? Nebo to jo, to si myslím, že vůbec jako tady tohle není o penězích, to si myslím, že 100% jako určitě doložený. A vůbec si myslím, že celá ta věc není vůbec o penězích, protože ty finance v sociálních službách jsou tak srandovní, že si nedovedu představit, že by tady z toho měl někdo nějaký prospěch jako finanční. Jo. Tady vysloveně si myslím, že o té zralosti. Jako. Žádný art brut, nebo jak se tomu říká? No, art brut by samozřejmě byl hezký. No. No, to jsou drahý obraz nějaký. To jsou drahý, ale oni to nepoznají. Teďka vlastně ta slečna, co nastoupila po mně, tak to je smutný příběh. No. Vytváří krásné obrázky, ale protože vím, s jakýma to vytváří klienty, nebo s jakýma klientama, tak vím, že to z nich není ani náhodou, že? Že vlastně z nich udělali jenom takové podkladové nějaké pracovníky. Tak, no, to tak je. Ale vlastně já vím, že si to, tenhle ten princip vlastně nesu jako dál do toho ateliéru, kde pracuju téně. Já jsem za ty 3 roky tam nazbírala tolik zkušeností, že jsem vlastně v tuhle chvíli konzultant pro lidi s autismem v poměrně velkém zařízení. A o to víc mě to vlastně bolí, že ty principy, které vidím a můžu přenášet někde jinde, tak v tom místě, ve kterém jsem vyrostla a které je mi blízké srdci, tak to vlastně nejsem schopná prosadit. Jo. Ale na to, abych to byla schopná prosadit, bych asi musela být vedoucí a to já jsem fakt nechtěla, protože já prostě nejsem papírovací člověk a ani jsem věděla, že tohle to prostě nechci. No. Tak, tak. A jiný rost než papírovací u nás neobstojí v těchto zařízeních? Ne? Asi jo, ale muselo by to být zařízení jiného jako smýšlení nějak od začátku. Jo, no. Jo.
Asi jo, já si to si dovedu představit. I vlastně to je takový typický pro naši paní ředitelku, že vlastně něco takového po mně chtěla před rokem. Chtěla, ale vlastně nechtěla. Jo, nikdy vlastně to nepokročila. Řekla to tak, jako, že by to bylo hezké, že to určitě jednou, ale čas běží a já už nevěřím na žádný v tomto směru. A ani vlastně, když vidím ten kontext, to by bylo tak strašně složitý, že to tady nemá cenu. My teďka vlastně jsme v tom ateliéru psali takové malilinkaté granty, tak jsme se rozhodli, že zkusíme nějaké velké. Že vlastně nás to baví. Já ještě jednak vlastně pro lidi s autismem a jednak mě vlastně hodně začali bavit lidi s psychiatrickým onemocněním, protože vlastně mám teďka možnost chodit do jungiánské psychoanalýzy a je to nádhera. A vlastně vím, že v těch ateliérech ten pohled jako léčivej vlastně se moc nenabízí. Že se nabízí maximálně přijďte k nám, máme barvy, máme čas, máme teplo v ateliéru, ale moje vize je taková, že vlastně by se dalo skutečně nabízet i to sdílení, i ten slovní doprovod k tomu, k té věci a tak, protože si myslím, že zrovna u lidí s psychiatrickým onemocněním to je velký bonus, když se něčeho takového dostane. Jako jste ve výcviku, jo, jungiánským? Ve výcviku ne, na to už jsem asi stará, to už mě nikdy nevezmu. Ale shodou mnoha náhod a synchronicit jsem se ocitla v péči psychoterapeuta, který pracuje tímhle způsobem a vlastně já tady mám najednou pocit, že můžu zúročit všechno za těch posledních 25 let. A je to krása. Ale samozřejmě nevím, jak to dopadne, no, s tím problém. Já jsem vlastně celý ten čas, co jsem já kreslila a malovala, tak jsem vlastně skutečně ty věci jako namalovala, strčila do šuplíku, jak jsem říkala. A vlastně vidím, jaký je v nich potenciál pro tu úzdravu a pro ten pohodovější život prostě a pro to vidění těch perspektiv, co mám ještě před sebou. A že opravdu je to o terminologii, jakou vlastně se s tím člověkem, který takhle pracuje, mluví. Rozumím tomu dobře, že chodíte s obrázkem? Jo, chodím s obrázkem, ano. Jo. No. Nebo ji malujete? Nebo i maluju, i kreslivě maluju. A taky právě to, co mě teď nutí, dělat ten pan psychoterapeut, je hodně vlastně ty věci popisovat. A mluvit o nich a dávat je do kontextu. Já jsem to sice přirozeně nějak dělala celé ty dlouhé roky, ale vlastně teprve tím slovním vyjádřením mám pocit, že to dostává jako zase jiný rozměr. A že vlastně uvědomuji si velmi přesně, že kdyby se mi dostalo tady téhleté průvodcovské pomoci dřív, takže jsem v životě spoustu věcí vlastně řešila třeba jinak. Jo, že vlastně ta možnost poskládat si to nad tím obrázkem je veliká, nebo ten potenciál je veliký. Já, vlastně my si povídáme a já potom vlastně ani jsem to nedostala jako domácí úkol, ale je to moje přirozenost skutečně, tak jsem si ty věci, já mám naštěstí, teďka už to vím, že mám dar, že vlastně, když kreslím, tak o tom nepřemýšlím. A můj muž vždycky říkal, to se ti to kreslí, když nevíš o čem, že? Nebo nevíš, co to je. A my jsme se tomu vždycky spáli a vlastně teďka vidím, že to opravdu není úplně samozřejmé. A že tím, že to jako můžu takhle položit na ten papír bez toho intelektu, tak mi to vlastně potom zpětně ten intelekt obohacuje, jo? Že mi tam vlastně ukazuje nové souvislosti, nejlíp se mi popisují moje pocity, moje zážitky. Myslím si, že mi to hodně zjemnilo život. Se vším všudy, že jako to přináší i to hezký, ale i to ne úplně hezký. To si třeba uvědomuji právě v té práci, že to, že jsem, nebo že mám, nebo já jsem takhle zjemněla v té komunikaci,
někdy na určitý úrovni, jo, není to samozřejmě 24 hodin denně, a tak vidím ty souvislosti a už vím, že prostě do některých věcí nejdu. Že vlastně vidím, jak ti lidi reagují kolem mě na spoustu věcí a naprosto podpravově pak jako se rozhodnu, že tohle už třeba ne. Nebo naopak vlastně vidím zájem tam, kde ho jiní ještě nevidí a já už mám pocit, že ho tam vidím. Tak, no. Já vlastně v rámci toho, že dělám konzultanta pro autisty v tom zařízení, tak mám na starosti vzdělávání pracovníků a tam se vlastně bavíme o tom, co jsou jejich pracovní kompetence. Protože vím, že oni nemají žádný přístroje, žádný nástroje, žádnou techniku. Často jsou to lidi, kteří vlastně přicházejí třeba jenom s nějakým úplně základním 120-hodinovým kurzem pracovníka v sociálních službách, takže jsou jako vlastně životem trošku vržení do té situace. Často to jsou lidi, kteří mají nějakou zkušenost z blízkého okolí s nějakým handicapem. A vlastně já se s nima snažím bavit o tom, že to jsou ty jejich pracovní kompetence, že právě to, že vlastně jsou takhle citliví, takhle vnímaví k tomu svému okolí a že třeba to pozorování má nějaké parametry a že se to dá kultivovat a že vlastně je to potom i o navýšení emoční inteligence a že jim to bude jenom ku prospěchu ne těch 8 hodin v práci, ale vůbec v životě, že vlastně to je něco, co mají jako takový bonus práci. A kreslíte, malujete? Tady v rámci toho vzdělávání to moc ne, no. Kromě to opravdu, jak jsem mluvila o tom koučování, tak jsem měla kurzy pro ženy, které jsou po 50 a už s tím syndromem prázdného hnízda a tak. A to jsem viděla, že jako jim prospívá velmi. Jo? Že vlastně byly ve skupině schopné sdílet, co se teda děje s těmi obrázkama a tak. Já jsem to vždycky spojovala ještě s imaginací a s tím, že jsem vlastně na úvod popisovala, jak fungujeme emočně, jaké vlastně jsou souvislosti, jaké jsou v životě cíle pro první půlku, pro druhou půlku, co se děje s náma jako se ženama, jaké jsou rozdíly mezi viděním žen a mužů. Jo, tady tyhle ty věci, že když jsme se o tom bavili, tak to skutečně jako jsem měla pocit, že působí hojivě tak, jak má. No. Já jsem vždycky začínala trošku teorií, aby jsme si ujasnili parametry toho, co se tam teda bude dít a aby si lidi uvědomili, že když třeba se jim nebude chtít sdílet v té skupině, takže není nic divného, když prostě se zavřou proti tomu procesu. A pak jsem taky, tak se vždycky snažím na začátku ještě, aby si uvědomovali, jak jsou emoce spojené s tělem. Že si to málo kdy v životě k denním uvědomujeme, co všechno emoce vlastně může být, kde všude může začínat a tak. A musím říct, že s těma ženama to bylo moc hezké, protože to byly takové jako zralé ženy už. Některé si tam jako uvědomili spousta věcí, co ve svém životě třeba se jim vyhýbali. Myslím, že bylo hodně cenné i to, že to byla skupina podobně starých žen, nebo podobně mladých, oni některé byly úplně... Musím říct, že některé mě překvapovali. A že vlastně jsem... To nebyla já jako lektor, který vlastně jim ukazuje nějaké souvislosti. Já jsem vlastně tu skupinu mohla trošku jako namodelovat do nějaké situace nebo přivést k nějakému možnému pohledu, ale vlastně ta zpětná vazba většinou pak už jako spontánně přicházela od těch... A ty programuje nějaké sdílení nebo nějaký to kolečko? Jo, to jsme dělali všechno, no. Co u těch, co u toho uzavírání se s tím chviličku zůstat? Stalo se vám také, že si někdo uzavřel, říkáte, před tím procesem nebo ne? Jo, určitě. Bylo to tam párkrát. To je vlastně něco, co vím, že jasně není to, nemám z toho ten úžasný pocit, jakože to bylo dneska fajn, ale zase na druhou stranu já vím, že to jsou všechno procesy v čase. A že ty ženy vlastně buď si z toho vzali něco a odnesli a někde jinde to zužitkujou,
A nebo prostě na ten proces vůbec nebyly nachystané a pak je to něco, co já už jako neovlivním. Já si myslím, že potřebujou skutečně nejdřív vědět, že jako vědět, jo, nejdříve prostě fakt intelektem potřebují dostat ty informace o tom, že se že to, aby se k sobě v sobě vyznali a přišli k sobě, že jde skrze tělo. Nebo já to takhle jenom umím, jo? Že vlastně jim to ukázat na tom těle. Hodně často ukazuju vlastně na rozpory mezi tím, co říká pusa a tím, jak reaguje celé tělo. A to většinou jsou lidi schopní přijmout. Jo? Že vlastně v tom není z mojí strany žádný emoční náboj, není v tom ani žádný cíl, který by jako byl nějak, si řekneme, tak dneska odejdeme happy, ale to oni cítěj, že když na to upozorním, že s tím tělem tam vidím, že to je nějaký jako, tak to oni většinou vycítí, že fakt tam se v tom necítí. Tak když se to podaří, tak to je prima, no. Máte jako zkušenosti s manažerama, nebo jste v nějakých takových jakoby trošku, medvědobíci? No trošku jo, trošku jo. Chodí ke mně teďka taková paní velmi profesně, si myslím, bych to řekla, v takový exponovaný pozici. A vzhledem k tomu, že už chodí pár měsíců a docela proto podniká hodně, aby přišla, tak si myslím, že to pro ní má hodnotu. A i na ní vidím velký posun. Že od člověka, který přišel s tím, že je zahlcený, vůbec se v sobě nevyzná, mluvila vysokým hlasem, byla roztěkaná, nebyla schopná vlastně udržet dělovou linku, tak dneska po co máme duben, nějakých 7 měsících, tak myslím, že tohle všechno překoná za prvních 5 minut a pak už pracujeme. No, tak to je. No, já vím, že některé věci, třeba jak jsme se bavili o těch psychiatrických pacientech nebo klientech, tak já vím, že některé věci jako nedoženu, že jo, že už asi nedoženu prostě načíst si všechny historické souvislosti a srovnávací religionistiku a nevím co všechno, ale umím, myslím si, docela dobře, nebo určitě víc než psychiatři, se vlastně vyznám v těch barvách a v tom, jak se s nima pracuje. Jo? Takže tohle, kdybych mohla zhručit, to by mě fakt moc těšilo. Fakt jsou to všechno procesy v čase a když ten člověk se mu nechce mluvit, tak ať má možnost nemluvit a vyjádřit se jinak. A vlastně teprve společně nad tím třeba můžeme udělat reflexi po čase nebo něco takového. To si dovedu představit. A já vlastně to, co třeba i u toho malování, já se hodně dívám na ten proces. Takže když vidím, že se ten člověk v nějakém místě zasekne, tak se to snažím si to zapamatovat a vrátit se k tomu zpětně, co se tam teda dělo, proč to bylo a s čím to souviselo. Že jo? Já si se vidím vlastně vždycky jako součást procesu a vedle mě jsou ti psychiatři a jídní drama nebo muziku nebo něco. To by mě bavilo, ale tak to je teďka vypadá jako hudba fakt velký budoucnosti, ale to s těma pracovníkama, to vlastně já mám pocit, že bych ty nepříjemný rána, problinkaný, který jsem si užila v tom zaměstnání, že bych je vlastně nějak obrátila v něco pozitivního. Jak často se vidíte s tím terapeutem vaším? Aha, takhle. Teďka to bylo každý týden. A jak moc malujete? No, teď to bylo krásné, protože to byla práce se sny, takže vlastně jsem opravdu zjistila, že ty sny se dají zachytit, když člověk se trošku trénuje. A že vlastně, když
Já si myslím, že jsem si trošku i vyrobila na to čas, jsem trošku marodila, takže jsem si fakt i vytvořila čas na to, abych jako měla prostor na to kreslení, na to malování. Ale bohužel se musím taky živit ještě. A to má to co týden to obrázek, jo? Nebo jak? No, to víc. Ještě dokonce nic. Ale malinký. Jo, to není jako... Pracujete pastelkama, barvama? Nebo... Jo, já pracuji tak jako vším možným. Vším možným. A ty pastelky jsou docela vděčné třeba i pro lidi na kurzech. Že mám pocit, že jsou takové bezpečné. Že jako... Vím, že na kurze chodí paní a občas říká, já jsem vydržela pastelky v ruce 20 let, no 30 nebo 40. Ano, a barvy to už vůbec. A barvy jsou vlastně trošku, že to už je pro odvážné, když ty pastelky do toho fakt jde každý. No. Jiné způsoby, třeba s hlínou? Nebo... S hlínou jsem se taky pokoušela, to mě baví hodně. Hlína je jako velmi, to právě znám od paní Šickové, tam jsem měla ten krásný zážitek, co jsem myslím psala, no to bylo krásné. A já jsem ještě dělala leta, jsme dělali s mým mužem, jsme nějakého koníčka, že jsme dělali ruční papír. A vlastně skončili jsme u takových velkých kartonů 30 na 100, 70 na 100. Takže od papírku fakt jako k pořádnému kusu. A to jsem si říkala, jako jestli, vlastně myslím si, že to má velký potenciál, to médium papírový a ten proces té výroby, terapeutický fakt velký potenciál, tam já vidím, no, ale to by se musela být strašná náhoda, kdyby se to povedlo ještě nějak jako dál zkultivovat. Jako je to složitý, jo? Složitý to není, pro mě už je to fyzicky dost náročné a vlastně vyžaduje to skutečně velký prostor, protože ono ne to vyrobit, ale pak usušit je vždycky problém. A mám teda, musím říct, v pochlubě mám krásný zážitek. A s chlapcem nevidomým, kdy jsme dělali papír takový úplně klasický, že jsme jenom čerpali na síto a on, že si to taky zkusí. A já jsem mu v rámci toho, jak jsme pracovali, jak jsem mu popisovala, jaké tam přidávám barvy a jaké z toho vznikají barvy. A on skutečně měl takovou reaktivní chvilku, kdy pak jsem se zpětně dozvěděla, že mu maminka tragicky zemřela a ty barvy mu prostě připomněly určitý proces s tou maminkou. A tam já jsem si uvědomila právě, že to má ten velký potenciál a zároveň, že je nutný ale na to mít připravený nejenom mě, ale i to všechno kolem, protože vlastně se to stalo ve chvíli, kdy to okolí na to nebylo připravené na něco takového, na takovouhle výpověď. A já jsem vlastně z toho tím pádem nemohla ten ozdravný potenciál vydostat, protože jsem to musela vlastně zatlumit, tu reakci, nebo jak bych to řekla. Jo. Tak to mi to velký, no, ale to už je nic.